Dobr večír, kulišáci moji, a vítám vás u dalšího Subnautica videa. Doufám, že se vám to bude líbit a od vlastně mých přátel jsem zjistil, že se jim nelíbilo, že jsem v minulém videu pořád říkal gratuluju ti a to sám povedlo. Omlouvám se, už to říkat nebudu. Tak, jsme tam, kde jsme skončili. Pořád stojíš? No dobrý. Co bychom mohli ukuchtíkovat dnes? Co třeba, nevím, už je stavítko, nebo spíš, jak by to řekl, builder, no, takový malý buildřík. Tady postavit. Potřebujeme moc věcí. Něco z toho snad máme velký prd. Překrásný, jo, takže půjdeme zase do toho Kelp Forestu. Vysypal lavu, hele. Vlastně, hele, v této hře se těším na spoustu věcí, až se tady stane, a teď ta hra občas dokáže být opravdu strašidelná, nebudu lhát. Jo, ty si samozřejmě tady udělal tohle. Bezva. Teďka hledáme takový dva zajímavý kameny, třeba tohle, tady ten kamen hledám. Sandstone, hele. A sandstone, to chceme. Yes! Ano, máme sandstone. Ne, no. Tak se zase mám utopím, přiutopím se. Co tam mají za nápis? Jo, můžu rozsekat vlastně tuhle blbost. Yes! Beru. No. Tak tady to je ještě zajímavý. Tady máme box, tady bude něco. Yes. S tady tom si můžeme stavit ponorky, to za mě je skvělá věc. No, krokodýlů je tu dost, nemusím se bát, mohl bych teďka nějaký oskenovat. Tak jsem asi mrtvej? Ne, nejsem. Moc krokodýlů je vás tu. A to se mi nelíbí. Takže běžte pryč, jo. Další fragment, mobilní loděnice. Jau! Si děláš teďka, ne? Dej sem vzduch, kytko. Tak. Tady jsou ty stalkrové se vlastně jmenujou. Tak jo, pojď sem. Se vás nebojím smradi. Stalker. Jau! Jo, a tohle už bolelo, ale. Pojď sem. Jo, a já umřu, hele. Ne. Nikdy víc, nikdy míň. Teď z něj vlastně vypadl zub. Jo, ale můž do mě přestat hryzat, smrade. Dobrý. No. Jo, to jsem se bál, že ne. Nebudeš. Zakazuju ti. Mám nůž, a nebudem se ho použít. Smrade hnusnej. Dobrý. Všechno včelu, jsme včelu. Oni jsou včelu. Ne, oni nejsou včelu. Jo. Všechno je tak, jak si, tak si má být. No.
Potřebuji ještě víc těch šutříků, hele. Který tady nikde nejsou. Ale že tady máme jeho vajco. A já se opět utopím. Co si děláš, tak tady to fakt nedám už, ale. No, pojď, no to zase naštoc, vždycky je to naštoc, ale. Takže já potřebuji takový druh šutru a ono to tady nikde není. A to není překrásné, to je velice smutné, tady je další ten šutr. Počkej, co? Neměl no. Ale tady to potřebuji taky, takže to je dobrý, A já potřebuji ještě jedno stříbro. Kde je ještě pískovec? Jo. Oxygen. Ne. Ne, já nůž. Dělej. Jo. Víš co, dobře, pojď, já si nebojím. Jeden. Počkej, on to sežral. Tak, tu máš smrade. A máš ho na osase. Nakrmím tě, dej si. To je ňamina. Hej, kam mi utíkáš, co? To se najednou bolí, co? Teď ti ukážu, že jaký umím kombat. No pojď zpátky. Jak nemůže dolů, co? Oh. No tak já jsem mrtvý, no. To je nějaký hluboký. Všechno chill. Mrtvej nejsem. Ne. Fuj. Hnusák. Oxygen. Ne. Se jen nadechnu. Tady ta blbost. Mi ještě počkat, ale. Pozor, já jsem chytrej. Já si vzal tady ty dva. Pozor, to je big brain, to jsem big brain. Tak, no jo, překrásné. Máme tady ten zub. Dáme si tyčinku. Jo, to uděláme. A ještě vodu. Tak. Já chci ještě jeden. Dej mi. No. Ty vado. Ty budu muset půl hodiny čekat, než ty mi vyplázneš mojí medikální blbost. No tak mi dej, už máš to 100%, no, konečně. To ti to trvalo teda. Tak musíme zpátky. Nebo ne, víte co, jdeme jinam. To si už nechce. A jdeme na tam tu stranu, proč ne? A jdeme do téhle roury. Potřebujeme, 2 mašrumky, tak se vezmeme. Why not? Mám signál tam, vidím. Jsem dostal nějakou zprávu, tady je jeskyně. Pozor. Tady jsou rovnou 3 kameny. Co?
Aha. Tak to bylo zajímavé, co jste mi teďka vyplázli. Tady pedáčko mi vyplázl zajímavou věc. Jo, díky za signál. A já už si můžu dělat tady to. Tak. Tři mědi. No, dobře. No, víte co? První si poslechneme zprávu. Trojka. Jasně, takže máme zachránit live pod 3. Hej, pojď sem. No jo. Vylezeme si, proč ne? Počkat. Já mám takovou oblíbenou činnost. Ty počkat, ne? Tak, vylezeme si sem ajka. No pojď. Co? Tak ještě? Dobře, už padáš, tak to ne. Že tady náš livepod by se měl převrátit. No, když nechceš, nebudu tě do toho nutit. Tak. Teďka už můžeme vyrobit tu baterii. Potom tuhle. Dobrý. Jo, a ještě potřebujeme pár blbostí takových. Jo. Teďka to chviličku potrvá. Že jsem blbý, já samozřejmě nevím, kde jsou. A ne, našel jsem chytrý nakonec. Tady korál, stolní korál, na co si zahraju šaty normálně. S rybičkou nějakou třeba. Tady nikdo není a to je smutný, protože bych tady chtěl nějakého kamaráda. No. Jo. Potřebuju teďka zlato. Jo. Chytrej. Ne tak hloupý, jak jsem si myslel. Yes. Musím postavit domeček. Super. A jak se mi to vůbec nehodí. A tam nemáme tu trojku, ale víte co? Se tam vydám. Tak. Chviličku potrváno. Jednou chviličku, že jo. Další krokodýlové, na který jsem málem umřel. Tak, ano, díky, kyslík. Vlastně rychlejší je, takový fakt je, že když jste pod hladinou, tak to je pomalý, ale když také pojete na hladině, tak je to prý o máličko rychlejší. Tak. No tak, ty jsi dobře rozrubanej.
Hele, lidi žádný, říká nám to duch, hele. Life po 3, krůlok. Tak co mi dáš? Teď ty boxy mi dávají takový kompas. Ráně, to je mi úplně na prd. Ale úplně. Že nic víc mi nedáš, jo? Je tak ty... Oh yes. Tady to je Sea Glide a to je nejvíc OP třeba. Protože to potom jste jakože rychlý, ale jakože strašně rychlý. A to je dobrý. Jsou tady ještě nějaký. Takže v noci uvidím velký prd. Přišel mi další signál, no. No a jak si Sea Glide ještě. Ještě další fragment. Sea Glidík, no. No nebude, nedostanu prostě, nechce. Nechce mi dát blbý ještě fragmenty na Sea Glide. Buď nad tou vodou, neplavej pod. No dobře, nám to tady svítí hezky v noci. Určitě je ta roura, takže za chvilku jsme doma. Náš lifepod, který se nerozrubal o něče. Propláváme rourou, proč ne? Tak, sám řekneš. Šestka. Jo, díky. To ještě jeden musím jít. No. Kdeže říkali, že jsou, jo? Kde je ten signál? Ale to mi nefíluje trochu. Ne. Neřeklo mi to, kde je ten blbej signál. Co, vypnu si tohle, to už nechci. Blbej signál mi to neřekne. Prostě překrásný, ale překrásný. Překrásnoučký. Ale. Měsíc velký, nebudu hát, tady. To, počkej. To mi neštimuje. No. A nebudu to řešit, ale. Co jsme mohli vykuchtit teď, co? Ne, tebe se nebudu dělat. Sea Glide, proč na tady ty dvě blbosti nemám prostě plný plány. No. Tak to je dobrý, hele. Tak se ještě poplaveme takhle se podívat, co je a co není. Snad najdu ještě nějaký fragmenty na Sea Glide, protože to je skvělá věc. Opravdu. No mám tady šrot, no. Ale fragment na Sea Glide mi nedáš. Tma jak v Rusku. Oh my god. Oh, je. Tamhle vidím někoho. Jakýho takového macáka. Úplně k němu teďka nebudu chodit, pojď se mi úplně nechce.
Ale... Teď nic není prostě. Počkej, tady je něco ztroskotaného, ale já musím nahoru. A už svítá. Překrásné. Hele, tady je fragment a teď na bojku. Beacon prostě. Další. Uí. Teď díky hru, že se mi dala fragmenty, ale já chci Sea Glide. Pozor. Tady ještě máme to. Takže ještě naděje není ztracená. Co? Koš. Blbej koš. A to je překrásný. Ne, jsem to našel. Pozor, jsem borec. Mám hezky tady. Jsem našel koš. Dokonce bojku. No, hezky. Překrásný. No, trochu bych potřeboval vodu. Tam seš. A tebe potřebuju zrovna. Kámo. Ne, neodplouváš. Ty taky ne. Tebe taky vidím. Jsem žíznivý. No. Díky, ale já už jsem zpátky. A teďka mi řekni, co tady děláš. Že spiňuj. No jo. Tady máme věci, no. To máme spiňuj, gaje. Ten se mi líbí, ale kámo, tebe si nechám, tebe nemůžu hrát. Počkej, to si udělám, hele, fotečku. Je. Tak to ne. Špatně. No. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak gratuluju. A u dalšího videa čus.